Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak, výborně. Musím takhle všechno zapnout. Já vás velmi zdravím, vážení posluchači, diváci. Dnes to teda bylo opravdu velmi, velmi hektické a velmi náročné to všechno spojení dát dohromady, protože mi to trochu tak nějak něco říkalo, abych vybral nějaké hosty, kterou jsem tu dlouho neměl, nebo které jsem tu vůbec ještě neměl. A taky takové hosty, kteří mají dost společného s tím dnešním tématem, který samozřejmě je většinou ten koronavir a takovéto záležitosti celkem nepříjemné. No a povedlo se mi to dokonce. Povedlo se mi to, i když říkám s vypětím všech sil na poslední chvíli. Tak já to začnu představovat, protože vidíte i vy, kdo se díváte na televizi, tak vidíte někoho, ale taky nevidíte ještě někoho, kdo tam není. Teda kdo tam je, ale koho nevidíte, tak říkám, já už jsem z toho úplně zmatený dneska, takže nezlobte se na mě, že občas něco řeknu špatně, vidíte, jako mi tady ještě naskakují nějaký blbý obrázky, ale dobře. Tak, takže vezmeme to zleva, nebo zprostředka, nebo jak to vezmeme, úplně nová, dneska novým hostem, která ještě nikdy nebyla ve vysílání, prej nikde, je paní Eva, já nebudu říkat ani dál jméno, pokud bude chtít představit se sama, která se zabývá biorezonancí, zapery a takovéto frekvenční záležitosti. Takže hezký večer, paní Evo, myslím do Opavy, že jste říkala, ano, že jste v Opavě? Ano, dobrý večer přeji, zdravím z Opavy. Ano, tak ten zvuk není úplně nejlepší, ale já si myslím, že se na něj zvyknem. Tak, další, koho tady mám ve studiu vedle sebe a tím je Hanna, Hanna Marie. Ahoj Haně, tebe taky zdravím. Dobrý večer, dobré odpoledne, ahoj Pavle a dobré odpoledne posluchačům. Tak musíš jít trošku blíž přece na toho mikrofonu, jak jsem říkal, jsi slaboučka, nedá se nic dělat. Dobře, už si beru sluchátka, abych se slyšela. Tak. Dobré odpoledne všem kamarádům, přátelům a všem, kdo nás poslouchají. Výborně. A toho, koho nevidíte na obrazovce, protože už se nám tam nevešel, jo, máme malou obrazovku, tak tím je Míra Schmidt. Míro, tebe taky extra vítám ve vysílání, protože ty už jsi tu opravdu dlouho nebyl. Hezký odpoledne nebo večer, Míro. No, nebyl jsem tam. Ahoj, Míro. Jo, nebyl jsem dlouho. Zdravím posluchače. Ano, výborně. A přeju příjemný poslech. Krásný. Takže to jsou, myslím, tři velice kompetentní hosté, kteří určitě budou mít na věc, kterým je koronavir a patrně se tím budeme víceméně zabývat, úplně jiný pohled, věřím tomu, než jaký slyšíme neustále od rána do večera na té masírce na České televizi a podobně. Tak, a já nevím teď, od koho začít. Mám tu dvě dámy, tak to je problém, protože nemůžu dát obou dvou přednost, tak to udělám úplně mazaně. A dám, Míro, přednost tobě, protože ty jsi říkal, že tady možná nevydržíš celou dobu s námi, tak tě musíme využít, jak jenom to jde. Míro, já se tě zeptám, protože čtu občas ten tvůj profil na Facebooku a velice se mi líbí, jak to tam píšeš a co tam píšeš. Já s tím naprosto souzním. Takže můžeš mi říct, jaký máš ty přístup k tomu nešťastnému koronaviru, co to vlastně podle tebe tentokrát, jo, zase řekneme, je, k čemu to slouží, co za tím je všechno a tak dále, jestli na začátek můžeš to takto říci. Míro, prosím. No tak to je trošku složitý říct přesně, k čemu to slouží, to dneska asi neví vůbec nikdo a je to z toho důvodu, že my ani nevíme přesně, kde se to zrodilo, odkud to přišlo. Ta původní verze, to byla, že to přišlo z Číny, že to začalo někde v tom Wuhanu, ale jak asi někdo stačil postřehnout, tak se v Americe, protože tam byli někde do Senátu, se projednávalo to, že
když někdo zemře na nějakou chřipku v Americe, tak se ukládá. A oni udělali rozbor některých těch vzorků z dřívějška a zjistili, že některých z těch lidí, kteří zemřeli v nedávné době, ale to už jako ještě předtím, než vypukla epidemie, takže už obsahovali ten virus. Takže ono není úplně jistý, jestli to vzniklo přímo v Číně. A proto se vlastně Číňani ohradili a řekli, že to tam přivezli Američani. A je docela možný, že tomu tak opravdu je, protože, jak říkám, když bylo to slyšení u toho kongresu, tak tam jakoby dokladovali, že skutečně u některých těch lidí, kteří zemřeli na nějakou virovou infekci, tak ty vzorky vykazují právě ten wuhanský virus. Takže ono není jistý, jestli to vzniklo v Americe, nebo jestli to vzniklo v té Číně. Nicméně i ta naše česká viroložka tak potvrdila, že se jedná téměř určitě o virus, který je umělej, že některé ty genové sekvence tak napovídají tomu, že se jedná o jakoby buď to únik, že unikl z nějaký laboratoře, jestli se to stalo ve Spojených státech anebo v Číně, to se už asi nikdy nedozvíme, a nebo úmyslný vypuštění. Jo. A můžeme se zabývat třeba tím, že došlo k úmyslnému vypuštění a pokračovat dál tím, co to vlastně řeší jakoby v rámci toho světového dění, protože jak víme, tak v pozadí toho, co se děje jakoby v souvislosti s tou nákazou, s tím virem, tak se odehrávají různý ekonomický a politické události, které jsou hrozně důležité a zůstávají jakoby bez povšimnutí, jo. Ztrácí se v tom veřejném dění, protože všichni lidi počítají mrtví, počítají nemocný. Já jsem psal teďka na internetu, že když to počítají, tak všichni vidí, že tady máme těch 520 nakažených a já vidím, že tady máme 10 milionů zdravých, jo, lidí. Ano, takže ano, já... Co? Ano, přesně to je ono. Ano, přesně to je ono. Mluví se jenom o nakažených a nemluví se o tom, kolik je vyléčených a vůbec, že žádnej nezemřel. To asi jim nějak nesedí do té paniky. No, povídej dál, ještě to je zajímavý, ano. Nicméně většina sdělovacích prostředků a obdivuju se teda tomu, že i ty veřejnoprávní, že jedou prostě na vlně toho šíření té paniky, že neustále prostě předkládají lidem tyhle ty statistiky a údaje. Když už se teda nic třeba neděje v České republice, tak se tam hodí Itálie a podobně, kde to teda jako, kterou to zasáhlo hodně. Ale jak říkám, my nemáme úplně jistotu v tom, odkud to přišlo a vlastně co se tím sleduje. Ale některé vodítka už se ukazují, protože už delší dobu se ví, že celý ten ekonomický systém současného světa má obrovský problémy. Jo. Je to takový ten klasický lopatový efekt, kdy vlastně, protože Fed neustále tiskne peníze, nový a nový a nový peníze, a když je to jako běžící pás, a když z jedné strany na ten pás házíte ty peníze, tak na té druhé straně by teoreticky ty peníze měly mizet. Ovšem ono se to neděje. Ono, na druhé straně se ty peníze hromadí, což znamená, že neubývají. A tenhle ten systém časem dospěje do bodu se zbavit, protože už jich je moc. A čím víc těch peněz máte, tím víc jakoby ztrácejí na hodnotě, jo, jejich, protože vlastně nemáte za co utratit. Jo. A současný svět díky miliardářům a těmhletěm a těm gigantickým společnostem tak má uložený jakoby v těch nepoužívaných penězích má obrovský mění. A oni potřebují udělat to, co dělala třeba řešila druhá světová válka, to je reset, finanční reset, zbavit se těchhletěch peněz, dát je pryč. Jo? A protože nechtějí sebrat samozřejmě těm nejbohatším, tak nejsnažší, co můžou udělat, je, že seberou obyčejným lidem a tím umožní těm nejbohatším, aby ty peníze, které mají uložený, nalili zpátky do toho systému. Jo, jakoby je uvedou do pohybu, tyhle ty peníze, které jsou tam jakoby u nich jakoby nahromadě. To z toho, tenhle ten virus řeší, to nikdo neví, jako jo, ale... Těch otázek se rodí strašně moc a my opravdu neumíme zodpovědět v tuhle chvíli úplně všechny, protože
už nějakou dobu se například mění, nebo zmiňuje, spousta těch lidí zmiňuje, že by se mělo přejít na bezhotovostní platby. Jo, že by se měl zavést naprosto bezhotovostní systém. A co se stalo v Číně, když vypustili, nebo když tam začal řádit ten virus, tak že lidi začali platit bezhotovostní, protože na těch penězích se přenáší viry. Takže když teď už mají odzkoušeno, že když budou chtít zavést bezhotovostní systém, tak vypustí virus. A všichni lidi přestanou používat peníze, všichni budou používat kartu, jo. Protože to se vlastně stalo v Číně, že ty dvě společnosti, ten Wechat a Alipay, tak, že u nich najednou z ničeho nic, tak obrovským způsobem stouply bezhotovostní platby. Jo? To jsou ty jejich poskytovatelé těch karet, takže tam jakoby najednou prostě vyskočil a lidi přestávali používat právě ty hotovostní platby. Takže jestli si někdo chtěl vyzkoušet, například bych si chtěl vyzkoušet, že jak se zbavit papírových peněz, tak tohle je ten náhod. Jo? A lidi to udělají dobrovolně, ty peníze vyhází. Jo? Nechají je prostě zbavit se jich a nebudou je používat. Ale to je jenom jedna z těch možností, protože současně s tím vidíme, že ty měny, jednotlivý měny, což je zase daný úplně z jiného soudku, že, takže padají. Padá dolar, padá euro, padá koruna, protože došlo k tomu, že se tady začaly mezi sebou jakoby prát ropní společnosti, které ještě nedávno byly sdružené v tom OPECu, což jsou země vyvážející ropu, plyn. Tyhle ty státy měly tu smlouvu omezení těžby, která vlastně zvedala tu cenu té ropy nahoru, a protože většina měn je podložená právě ropou nebo plynem, tak udržovali jakoby hodnotu těch měn v určitý úrovni a vlastně zajišťovali, že díky tomu byla i ta Amerika, protože plyn a v Americe a tak dále, tam se to těží buď to z derivátu, anebo tam mají ty mořské plošiny, kde se to těží z oceánů a tak. Takže ona u nich je ta těžba nákladná. Oni potřebují, aby se udržela cena barelu přibližně asi, myslím, $50 a dneska je na $30, což znamená, to naprosto odstřeluje jakoby jak dolar, tak celou americkou ekonomiku to posílá do popru. A to už je ta politická jakoby část, kde si můžeme myslet, že protože to přišlo z Ruska, Rusko tu smlouvu o omezení těžby ropy vypovědělo, protože řeklo, že vzhledem k sankcím a vzhledem k tomu, co se děje ve světě, takže nebude podporovat to, že jakoby tu americkou ekonomiku, která vlastně jakoby brojí proti Rusku, jo, protože tam prostě, jo, zbrojí a tak dále. Většina těch peněz teče do zbrojení, nebo hodně těch peněz teče do zbrojení, takže oni řekli, že prostě s tím končí a Saudská Arábie na to konto začala, jednak zvýšila objem těžby a jednak srazila ceny ropy celosvětově. Asi, já nevím teďka, jestli $30, že se prodává, přesně nevím. Ano, zhruba tak nějak to je. Míro, a to je, ano, to jsou ty ekonomické aspekty. To by za tím mohlo podle tebe stát, tadyto záležitost toho, že ten vir, vlastně vypuštění toho viru, a je jedno, jestli to bylo vypuštěný nějak umělé nebo někde upravený v laboratořích, anebo jestli to je opravdu přírodní záležitost, když o tom už opravdu pochybuje jenom ten, kdo absolutně nepřemýšlí, tak jde o to, že to je ta zástěrka, ano, podle tebe taky, jo? Že to je ta zástěrka, že se má něco stát. A ještě na závěr toho tvýho teďko vystoupení v této chvíli, v tomto bloku, mi řekni, co si myslíš teda, že se má změnit ve světě? Kdy ten virus jakoby zmizí? Až se co stane? Podle mě to tak je, že se něco stane a pak zmizí. Až upustí to napětí, jo? Až jakoby lidi se smíří s tím, jaký jsou přijímané opatření a tak dále, to je to, co probíhá teď, jo? Omezení pohybu, omezení nosení, jo? A až začne opadat tohleto napětí, tak začnou oni upouštět ten ventil s tím virem, jo? Že začne pomaloučku jakoby klesat, to může trvat 2-3 měsíce, jo? Dobře, takže to je takovej tvůj pohled na věc. Takže jestli tam ještě vydržíš, já věřím, že jo, já musím dát slovo dalšímu hostovi. Teď nevím, jestli...
Evě, tak Evě, tak dáme ze slušnosti teda ještě Evě, protože Haně je tady u mě, ta s tím nemá problém, takže paní Evo, teď tam pustím vás takhle na obrazovku hezky, aby posluchači, to především teda diváci, aby viděli, s kým mají tu čest. Takže paní Eva, která se zabývá právě tím léčením pomocí biorezonance. Takže řekněte mi něco o sobě, nebo respektive o tom, jak dlouho se tím zabýváte a jak dokážete, nebo jestli si myslíte, že dokážete tento vir nějakým způsobem léčit pomocí té biorezonance. Tak, na prvé řadě bych jako trošku uvedla na pravou míru, že než se bavit léčením toho viru, tak spíš je důležitá prevence. Takže já spíš nabízím lidem posilu imunitního systému a přípravu vlastně na příchod toho viru k nám. Jo, dá se biorezonancí jak pomoct nastartovat tak imunitní systém, tak zároveň se jim snažím doporučit lepší třeba stravování, vůbec přístup ke svému životu, protože dokážu zhodnotit, v jakém stavu ten jejich imunitní systém je. Jo, takže když prostě zjistím, že lidi mají třeba nabourané detoxikační orgány, ledviny jim třeba úplně správně nefungují, nebo já trálím fatický systém, tak na základě toho můžu z toho vyhodnotit nějaké doporučení. A jako takový můj bonus biorezonanci je, že od teďka krátkou dobu už mám ve podobě frekvenčního vzorku i vzorek toho přímo COVID-19, tady tohohle koronaviru mutovaného. A já jsem vlastně schopná lidem potom poskytnout i kdyby aplikaci frekvenční tohoto viru do těla, což způsobí jako kdyby takové frekvenční očkování. Jo. Člověk je potom na to nachystaný, imunita reaguje okamžitě, rychle a nečeká na to, až se ten vir rozmnoží a pak už s tím bojuje mnohem náročněji. Mm-hmm. Takže takhle jste na to přistoupila vy tímto způsobem. Čili, jestli tomu dobře rozumím, každý ten virus, každý virus, nebo prostě každá nemoc, nebo něco takového, má jakousi frekvenci, jakousi rezonanci, abych se vyjadřoval trochu přesnější, ono to je takhle špatně, jakousi frekvenci, na kterou, když vy jako se naladíte, nebo když to pustíte nějak na toho člověka, nebo jak to mám říct, já vůbec nevím, jak to funguje, to jsou nějaký pomoci nějakých elektrod, nebo jak to vlastně funguje, taková... Tady u sebe, můžu vám to ukázat. Ano. Tady to je vlastně ampulka přímo, jste tady vidět. Vejš, trošku vejš. Tak, tady ono, ano. Tak. Přímo toho koronaviru, jo, všechny tady ty ampulky, mám jich spoustu na všechny možné viry, bakterie, plísně, prostě zátěže z životního prostředí, pesticidy, herbicidy, prostě všechno, co člověka může zatěžovat, tak se uchovává v podobě takovýchhle frekvenčních vzorků. Já jsem vlastně schopná je používat jako etalony a porovnávat s člověkem díky tomu přístroji, který mám. A zjišťuju, jestli tam je rezonance nebo není. V případě, že tam rezonance je, tak vím, že ten člověk s tím nějakým způsobem pracuje, má s tím co dočinění. Takže jsem si schopná ověřit i ten koronavirus, jestli konkrétní člověk je už tím napadený nebo není. Když není, tak mu doporučit prostě, jaké kroky udělat pro to, aby se co nejvíc ubránil a vlastně nemusel s tím bojovat vůbec. Jaká tam je míra pravděpodobnosti, že se trefíte, jestliže je napaden? Jak je to jistý? Nebo jaký to je důkaz, že to tak opravdu... Jak je to tak, jistý? Je to přístroj a jsem já terapeut. Takže je to hodně o tom, jak s tím přístrojem umím pracovat. Je to pomocí energetického pole, takže nikdy nikdo nezměří moji míru toho, jak to funguje. Jo, důkazem toho, že s tím něco umím a že to pracuje a že to měří, tak jsou třeba lidi s boreliozou, jo, kteří za mnou chodí, prostě mají tu infekci, ví to, já jim to změřím, aniž by mi to řekli. Tak jim řeknu, prostě máte problém s boreliemi. A díky tomu se prostě člověk dostává mezi lidi, kteří tomu uvěří a prostě přijdou za mnou a věří, že když něco změřím a řeknu jim, jak na tom jsou, takže to tak je. Jo, ale žádný přístroj další nezměří mě. Je to spíš formou zkušeností a o tom, že za tu dobu, co mi prostě kolik lidí prošlo mýma rukama, kolik klientů jsem naměřila na jakékoliv různé záležitosti jiné, tak prostě je to zkušenost, která se šíří a ti lidi mi potom věří. A co to je za přístroj ještě, jestli můžu vědět, jak se jmenuje? Je to přístroj, který se jmenuje Bicom Optima. Já mám druhou generaci, je to přístroj německé firmy Regumet.
funguje prostě, je to špička v biorezonanci. Neznám, je více přístrojů na trhu, já mám zkušenost jenom tady s tím, protože jsem prostě se k němu dostala a uchvátil mě. Přišlo mi úžasný, jak to všechno funguje a pracuje. Takže jsem neměla ani, jako jsem nějak nevybírala. Já. Tak, teď tady máme nějaký... Míro, ty tam máš asi... Někdo se tě tam vloupal do vysílání. Jsi tam, Míro? Jsem tady, ale to nebylo u mě. To nebylo u tebe? Já mám vypnutou kameru. Já nevím, od koho to přišlo, ale tady mě určitě ne. Tak od Evy. Vy tam máte někoho, paní, jo? Já jsem tu sama a jsem tu zamčena. Tak to je zajímavý teda. Tak to tam musí od tebe, šotci, Míro, něco. Nevadí, nevadí. Já tady nemám puštěnýho vůbec nic. Ne, musel by si vypnout mikrofon tam, víš, tam je takový mikrofon, ten když si vypneš. Teď ho vypínám. Tak vypni mikrofon. Já ho pouštím jenom, když se ke mně ozveš. Dobře, dobře, v pořádku. Tak to nevím, kde to tam vlezlo. Dobře, v pořádku. Takže ten přístroj jste představila. Ještě jednou to jméno, já jsem to nějak přeslech, ještě jednou nějak zřetelněji, prosím, ono to je... Bicom. Jakže? Bicom. Od firmy Regumen. Bicom, jo? Já mám takový blbej zvuk v těch sluchátkách, jsou nějaký vadný tadyhle. Tak dobře, tak to jo, takže to bylo takové představení vás, potom si ještě budeme povídat samozřejmě mnohem víc. No a teď to máme třetí v pořadí a to je paní Hana Marie. Ahoj Hani, takže tebe Ahoj. Taky vítáme vysílání a ty jsi zase představitel jiného jaksi pohledu na věc. Takže jak to vidíš ty všechno, tento problém s tím koronavirem? No, mně se bude teď po těch dvou předřečnících hodně špatně mluvit, protože já jsem do včerejška odmítala v podstatě přijmout to, co se tady děje, jako fakt. Z jednoho prostého důvodu jsem zvyklá na to, že naši představitelé vládní lžou. A zprávy, které byly vidět, mě tak jakoby vyvedly do té filozofie a úhlu pohledu, že je to opět mediální masáž a že to prostě není takhle v pořádku. A hrozně jsem se zlobila. A když mě moje vlastní děti nebo kamarádi, přátelé říkali, hele, co s tím a jakým způsobem se k tomu postavit, tak jsem skutečně věnovala 2 až 3 hodiny sezení před obrazovkou, před internetem a hledala jsem na všech možných webech a byla jsem zděšená doslova do písmene, protože mám pocit, že pod takovouhle masáží tady musí umřít úplně každý. Co ode mě chcete slyšet? Vzala jsem si papíry astrologické, chvála Bohu Petře Nel, že dává hodně krásné informace na internet a našla jsem si, promiň, vemu si brýle, že z postavení planet, a víte, že toto byla technika, kterou používali už staří králové, od 28. února do 38. upozorňuji vás, že se jedná o masáž, která bude trvat až do srpna. Jupiter v konjunkci na Pluto znamená masová manipulace ke strachu. Paradoxně má vést k probuzení víry v život, což mi přijde snad úplně nejdůležitější, že konečně my přestaneme šílet a budeme skutečně s těmi rodinami chodit třeba ven do přírody a budeme se věnovat dětem a hlavně, že zpomalíme. Dostala jsem dneska moc hezkou SMSku od kamarádky. Promiň, nepřijedu na návštěvu, mám pocit, že v téhle době je zapotřebí se zpomalit, uklidnit, meditovat, přemýšlet a hlavně hledat hodnoty života, co je pro mě důležité a co ne. Takže jakýkoliv virus, prosím vás, vždycky tady byli, budou, a byly tady i pandemie, i epidemie. Vždycky to nějak dopadlo. A my se máme probudit v tom slova smyslu, čeho se bojíte. Bojíte se smrti? No samozřejmě, všichni se bojíme zemřít. Ale
ta filozofie probíraná mnohými lidmi přece je i o tom, kdo ví, co znamená reinkarnace. Co když teda vážně umírá jenom ten náš kabát, to tělo, a opravdu zůstáváme dál jenom třeba v jiné podobě? Vůbec nechci polemizovat, nalaďovat. Prostě má-li člověk strach, je to přirozené a je to normální. Ale chybí mi tam porovnání, že máme dva přístupy k životu. Když si vemu minci a podívám se doleva doprava, tak prostě má dvě strany a je to neoddiskutovatelné. Když se podívám na oblohu, tak jasně poznám, jestli je den nebo noc. Já osobně s tím teda problém nemám. V okamžiku, kdy plavu v řece, tak rozhodně nejdu po břehu. A všichni víme, že každá tato rovina má svoje nástroje. V tom světle je prostě povzbuzení, radost, víra, zdraví, štěstí, tolerance, ohleduplnost, blá, blá, blá. A to samé má ta strana temnoty, která má lež, nepravdu, zlobu, nenávist, nemoce, starosti a tak dál a tak dál. Proč, když tohle nikdo nezaměníme, proč najednou tady vytváříme tak šílenou paniku a hrůzu, že prostě teď je tady koronavirus a všichni na něj umřem. Jestliže mi z vládního speciálu promluví jakýkoliv z ministrů ve smyslu teď na mě plivneš a já budu mrtvej, tak jako fajn, děkuju, opravdu jste národ úžasně uklidnili. A to nepodceňuji síru jakéhokoliv viru, protože mám pocit, že v 80. letech, 86 tuším, že vznikla pandemie nebo epidemie HIV a vlastně ten virus do dnešního dne, mám pocit, že je tam asi 77 milionů lidí zasažených a z toho 35 milionů mrtvých. Ale o tom už se teď nemluví. Jo, takže i tenhle virus postupně samozřejmě přestane kulminovat. Měli jsme pravdu my, že to je uměle vyvolaná záležitost, která má cokoliv zakrýt a to také vyjde najevo, tak je zbytečné teď vytvářet prostě pocity hrůzy a strachu. Protože nezlobte se na mě, ale když nejsem ve velkých městech, jsem na vesnicích, a já nevím, jdu k baráčku, jdu půl kilometru prostě venku v přírodě na procházku, já si tu roušku fakt neberu. Do předvčerejška, do 14 dnů předem, nikdo z mých přátel nebyl přenašeč nákazy, která má sloužit k tomu, aby mě zabil. A prostě u mě to takhle nikdy nebude. Zvu vás do svého pole a tím skutečně nepodceňuju, že opravdu máte právo se bát, ale zkuste pro Boha. Jsme národ Čechů a my jsme vždycky měli naprosto výjimečné postavení. Můžeš tě mluvit? Samozřejmě, ještě chvíličku můžeš mluvit. Každý národ má nějaké své předurčení. A když se podíváte do naší historie, tenhle národ osídlili bojové. Zkuste to O dlouhé zkrátit na krátké. Boj. Neříkám, že jsme národ, který vyvolává boj. Možná, že je to bojím se. Ale v každém případě to otočte. A máte z toho název jméno Job. Takže tenhle národ se bude aktivovat až poté, co ty Jobovky přesáhnou únosnou mez a míru. A dalším z našich názvů, a to si určitě pamatujete, je název Bohemia. Bohem i já. A to světlo představuje tu víru v dobro v nás. Bohem i já. My se máme probudit. Máme se probudit právě v tom úplně
já nevím, nádherném vzhledu, vzhledu, dýchání, prostě do toho úplně normálního světa obyčejných lidí, kteří dělají chyby, kteří jeden druhému pomáhají, který na sebe neplivají, nepředpokládají, že ten druhý je hajzl. Jestliže máme mnoho let před očima, nechci říct vládní garnituru, nechci urážet nikoho, protože pokud kdokoliv z politiků má vůbec odvahu se postavit před národ, tak prostě třeba měl na začátku dobrý úmysl. Ale já ho tam nevidím a prostě nejsem zvyklá temnotě říkat hele, hurá, den. Přijde mi to jako ta pohádka císařovy nové šaty. Praha díky tomu, jak se chovala, chová a že tam má právě centralizaci této temné složky nebo temné síly, tak vlastně překlad názvu Praha, když se podíváte do těch starších jazyků, Praga, Ra, je vlastně Bůh slunce. A to Ga, to je z ruštiny jako Tělega, Daroga, Povoz. Jo, je to povoz, nebo jsou to lidé, kteří směřují ke světlu. Takže máme už i tohle předurčení. A já se teda bohužel těmi, ne viry, ale nemocemi, zaobírám už skoro 35 let. Dávno nepotřebuji přístroje, protože ta síla je vevnitř v nás. Kam položím ruku, tak prostě vidím, co se děje v tom těle. A neříkám, koronavirus mě vyděsil v okamžiku, kdy mi volala 7letá holčička a říká, teto, prosím tě, dá se to zastavit? Víš, já jsem se včera modlila. Prosím Pána Boha, aby to k nám neposílal rychle. Co myslíš, dá se to zastavit? Hele, mně se chce brečet ještě i teď. To prostě, když takovéhle starosti mají 7- a 9leté děti, to je prostě něco šíleného. Pojďme společně se zamyslet, jak to všechno uklidnit. No, jak jsi říkala o té Praze, já si teda nemyslím, že zrovna Praha by byl ten správný vzor, protože konkrétně jako myslím Praha, jo, a Pražáci, že ty jsou asi přesně... Ne, trošku, pozor, to je hlavní město naší republiky. Já vím, je to branný jako ale symbol. Ale počkej, chtěla jsem ti říct, že právě naopak Praha bude poslední, kde to pravděpodobně bude končit a jenom tak z duchovního symbolu nebo aspektu, dívejte se, tam vlastně byl poražen Mariánský sloup, který tam, pokud vím, byl vystavěn kvůli morové epidemii. A teď se znova tam... A teď se znovu už rok dohadují s magistrátem postavit či nikoliv. Jestliže budeme neustále potlačovat druhou stranu jedné mince, to znamená pořád před očima budeme chtít mít zlo, ale nedáme prostor hlasu klidu, hlasu té laskavosti, moudrosti, jo, tak se nemůžeme divit. Tak ať postaví Mariánský sloup. A já nechci říct, a klekneme na kolena, začneme se modlit. Ale modlitba má neuvěřitelnou sílu. A to nejsem věřící ve slova smyslu návštěv církve. Nicméně hlubokou víru v Boha, pro mě znamená život, tak mám a vím, že vždycky na všechno jsme zatím našli lék. Třeba to někdy díl trvalo. A tenhle virus je jednoznačně chemický, jednoznačně jako puštěný schválně, uměle. I vím, jak vypadá, pokud teda mohu mentálně, a měl by mít za úkol přerušit jakoby paměť národů v určitém napojení. To nebudu vůbec tady rozebírat, asi to by bylo na nějaké bližší téma, no určitě. Jo, ale rozhodně teda svůj účel má a spíš si myslím, že po odeznění té největší hrůzy nebo té paniky a masáže doslova do písmene, takže by za to stálo spíš zaměřit pozornost na to, kdo to pořád dělá
A kdo chce zlikvidovat nebo snížit počet lidí na planetě z nějakého idiotského důvodu, že je nás moc, že se přemnožíme a že nás země neuživí. Což je naprostý nesmysl, protože když znáte souvislosti nebo známe souvislosti, tak prostě víme, že buňky se množí dělením a my se také budeme množit tím dělením a je zapotřebí, abychom naplnili větší prostor. A naše planeta bude mít mnohem větší prostor. Dobře. Takže teď zase vy. Dobře, Ani, děkuju. Ty jsi to prostě převedla do trochu jiné úrovně, než začal Míra. Míro, jsi tam ještě, nebo nevypadl si nám? Jsi tam? Zapni si mikrofon. Já jsem tady, samozřejmě. Paráda, perfektní. Takže jsem slyšel, co povídala teďko, teda spíš teda paní, nebo tady Hanička, která sedí vedle mě, paní Eva, ta se bavila zatím tak trochu po té technické stránce, ale teď jsme přešli dřív do té duchovní stránky. A já si myslím, že i po této stránce, Míro, ty máš hodně co říci, protože tě znám a vím, že v tom se velice, velice dobře vyznáš. Tak zkus to vzít teďko z této strany, z tohoto pohledu. Ten koronavirus, co se týče duchovna, ano. Já zase nejsem těch, kteří by to spojovali dohromady, protože ten koronavirus určitě nemá žádný duchovní pozadí. No to nemá. Tady se řeší nějaký ekonomicko-politický zájmy nějaké elity a myslím si, i když třeba my říkáme, vytahujeme horoskopy různě a všechny možné věci, tak oni dělají to samý. Což znamená, oni to není tak, že my máme nějaké vědění a oni ho nemají. Takže pokud by vznikla nějaká vhodná konstelace k něčemu, tak oni to budou dělat taky v souvislosti s tím konstelací, aby tomu zbránili. Jo. Takže jestliže by ty hvězdy ukazovaly, že je vhodný období k transformaci lidstva, tak oni udělají to, že vypustí ten virus. Protože tím to se právě stalo. Jo. No, takže jako... Já bych to až příliš nespojoval. Co přinese do budoucna tenhle ten virus? Nevím, já bych řekl, že je to otázka času, než tohle to všechno vymizí, než se jakoby svět vrátí do normálu, ale vrátí se jakoby do normálu bez toho viru, ale už se nikdy nevrátí do normálu toho, co bylo ještě nedávno, co to platilo jakoby v rámci toho uspořádání světa, ještě předtím, než tenhle ten virus vypuknul, protože už nikdo nezmění. Já pochybuju o tom, že by Rusko někdy přistoupilo ještě na dohody OPECu. Vidíme, že Saudská Arábie se hroutí ty procesy, který naprosto mění jakoby rozložení, to politické nebo silové rozložení ve světě. Navrch samozřejmě získává Čína. Kdo to sleduje, tak ví, že ten virus téměř se tam hodí. Jakoby až se jim hodil, takže je možný, že skutečně to přišlo od nich. Protože oni si tím řešili spoustu politických jakoby záležitostí. Od toho, že to, co bylo třeba probíhalo v Maďarsku, v Rusku, že se zbavovali, jako by jsme zbavit všech těch ziskových organizací a té náplavy, která škodí, která vlastně se snaží rozpoutat nějakou kontrarevoluci a pořád něčemu prostě se snaží velet, tak právě oni v souvislosti s tím věrem, takže většinu z nich odstraňují. Jo, prostě je dávají pryč z té politické scény, řeší i přímo v té politice na těch nejvyšších úrovních, tak tam se zbavují politiků, protože ty zase obvinují z toho, že nezvládli situaci v souladu s koronavirem, což znamená, oni toho využívají k totálnímu pročištění té politické sféry. Likvidují se tam lidi, jako jo. Jak se na to dívat? Je to dobře, anebo je to špatně? Tak. Je to přínos pro ten svět, anebo to není přínos pro ten svět, že jo? Pokud se zbavujou nějakých lidí z těch neziskových organizací, tak těm já bych šlápnul na krk taky, jako jo. Protože to je mor tady toho světa, to prostě zaplavuje celý svět a dělají nám tady prostě neplechu. Ale
jak dalece nebo do jaký struktury oni se snaží vybudovat ten stát, protože tady se třeba mluví o tom, že tam má přejít jakoby to řízení té společnosti, jo, že se tam stěhuje jakoby ta vláda světová, ten globální prediktor, tak to nevím. Jo. To já prostě nechci jako předjímat tyhle ty události, protože nevím, nakolik je s tím ten koronavirus až tak spojený, ale kdyby to chtěli udělat, tak to dělají jakoby tím nejvhodnějším způsobem, protože, jak říkám, tam lidi přistupují na to, na co by za normálních okolností nikdy nepřistoupili. Jako u nás. Realizovat. My taky přistupujeme na to, co by jsme nikdy nepřipustili. Jo, dovoluje realizovat neskutečné množství kroků, na který by lidi za normálních okolností nepřistoupili. Protestovali by, třeba znáte Itálii, Francii, tam by prostě lidi běželi do ulic a začali by protestovat, okamžitě by se tam srotili a začali by prostě řvát, že ne. A teď poslouchají jako ovečky. No, nemají jenom možnost, protože je to zakázané všechno. Srocování, přesně demonstrace, tak. Všechno zakázali. Čili to je to, co patrně oni taky chtěli, aby ten přechod. Já si pořád myslím, jestli k tomu můžu, když se bavíme o té politické situaci trošku, já si pořád myslím, že tento současný systém, ještě než dáme slovo paní Evě, tento současný systém prostě už to nemohl dál vydržet. To se předvídalo, že se to sesype a všechno. A to by byl mnohem větší průšvih, kdyby se to sesypalo takto jako rovnou. Ale proto bylo třeba vymyslet, podle mě, nějakou takovou zástěrku, kterým je právě ten koronavirus. A ten, na toho se to nakonec všechno svede a docílí se toho, že ten systém se jako změní, podle mě, anebo aspoň je tu ta šance, abychom ho změnili teď, ale že ty současní vládci, že budou pořád říkat, no ale za to může, to ne, že to byl ten systém špatný, to ne, budeme pokračovat dál, ale teď ponovu zase, ale za to mohl ten koronavirus, že se to všechno sesypalo. Ano, takže oni to zastínili, ten svůj průstík zastínili tímto koronavirem a nakonec toho vyjdou jako hrdinové, protože oni potom přijdou, až bude svět na kolenou, celá ekonomika, všechno, až bude na kolenou, tak ty banky a tady ty globalisti se vylezou a řeknou tak. A tyko se to všechno sesypalo, koronavir zmizí samozřejmě, jako když se takhle louskne, tak najednou bude pryč, nebo se vymyslí nějaká látka, očkování nebo cokoliv jiného. A mi řekl, a teď vám teda pomůžeme opět. Přijdou zase jako ty spasitele. Ty, jak jsi mluvil o tom, Míro, že, nebo kdo o tom mluvil, že to má, tento stav vlastně bude mít následky jako po válce. Takže ano, přesně tak. Bude to jako po válce, všechno bude rozsypaný, všechno bude prostě padlý na hubu, jak se říká. A oni přijdou zase a řeknou tak, jako ty zachránci, jako ty spasitele. A začnou znovu. Ale na to jim nesmíme právě přistoupit. Na to bacha. Tady je důležitý, aby ty národy si řekly, ne, my už nechceme váš další Marshallův plán a takovýto věci, abyste nás zase zadlužili. My máme tu sílu si to udělat sami. To je velmi důležitý. Míro, myslíš, že to tak je ještě? Nebo to vidíš ještě trochu jinak? No, to já nevím. Já prostě sleduju ty události a ono není úplně jakoby zřetelný, jako, co se tam zatím všechno skrývá, ale je tam toho hrozně moc. No. My můžeme s jistotou říct, že obrovskou dominanci ve světě získává Rusko a to je jedno, jestli se to někomu líbí a nebo nelíbí, právě tím, jak nepřistoupilo teď na ty dohody OPEC, tak současně s tím řekli, že díky tomu, že vlastně jakoby dělali ten fond, jakoby ten záchranný fond, takže dokážou ustát tu cenu na těch 30 nebo kolika dolarech třeba 6 let, že jim je to jedno. A tahle doba je naprosto totálně likvidační pro Ameriku, Arábii a tak dále, protože si musíme uvědomit, že tyhle Amerika vyvezla veškerou výrobu do Číny a tam už došlo k tomu před časem, když vlastně začal Trump úřadovat,
že se začali dohadovat například s firmou Huawei, že má začít platit daně a tak dále. Začalo se tam, prostě začala obchodní válka. Saudská Arábie, tam víme, že ty nemají absolutně žádnou výrobu, ty jsou plně závislí na ropě. Jo. Mm-hmm. Ale je tam zase to, že přes Saudskou Arábii a přes Turecko, tak byly vždycky vyzbrojováni nebo vyzbrojovány ty síly, které oni, jakoby Amerika, potřebovala vyzbrojit, aby si tam prostě mohla dělat cokoliv, co jim zachce, cokoliv je napadne. Takže aby tam mohla pořádat ty revoluce, aby mohla vyzbrojit džihadisty, tak to všechno teklo právě přes tyhle ty státy. A jestliže se začnou hroutit, tak oni ztrácejí na jakoby páku na to ovládání celé téhletý oblasti. Jo. A to je to, co vlastně se děje například v tom Turecku, protože Erdogan už asi pochopil, začalo mu docházet, že ta éra nebo ten jeho sen o tom, že si tady založí nějakou islámskou říši sahající až do Německa, takže tenhle ten jeho plán už jako vzal za svý, ten jeho sultanát, a on v podstatě si vytah toho černého Petra, protože už se stalo to, že všichni ty z toho začali couvat, z toho, co se tam odehrávalo, a jemu zůstali na krku ty džihadisti, a on vlastně teďka neví, co s nima, že jo, a jak se jich zbavit. Takže z části se snaží nahnat do Evropy, protože všichni víme, že Evropa se podílela na vybudování toho islámského státu, i když se k tomu asi Němci ani Francouzi nebudou hlásit, tak to přesně takhle bylo. No a zbytek pak posílá nebo do Sýrie, kde je likviduje ta koalice ruské armády a Sýrie, tak je tam posílá jako krmení pro kulomety. Takže ta Evropa se taky dostala do pasti kvůli tomu, že kdyby začal Erdogan si pouštět hubu na špacír, tak samozřejmě se všichni dozví, že v tom byla v celý té záležitosti s Islámským státem, takže tam byla zapojená celá Evropa, Francie, Anglie a tak dále, takže to taky Evropa nechce, a proto vlastně jakoby tak jakoby až netečně nebo zdráhavě reaguje na tu situaci teďka a s těma utečencema, protože oni se nemůžou postavit proti nějak otevřeně, protože by Erdogan začal mluvit. No a když si složíte všechny ty kroky a ty události až do toho vypuknutí viru, tak ten virus vlastně přišel strašně vhod, že se náramně hodil v téhletý situaci, protože on začal řešit jakoby všechny tyhle ty to, co se nahromadilo, jo. Všechny tyhle ty záležitosti ten virus začíná řešit, že najednou muslimský duchovní začínají říkat, aby nechodili do Evropy, že tady se můžou nakazit a tak dále, což znamená, začíná se snižovat ten tlak na těch utečenců, který sem proudili, a v podstatě to vytvořilo prostor pro přeskupení, politické přeskupení celého světa. Jestli k tomu dojde, jestli tyhle ty události proběhnou, to já samozřejmě nevím. Ale všechno nasvědčuje tomu, že se něco stane, že se něco velkého odehraje v rámci politické scény a že skutečně tu dominanci v rámci toho řízení světa získá Čína a Rusko a ta Amerika prostě půjde do pozadí, že se stáhne, protože v tuhle chvíli nemají jakoby to rozložení sil změnit. Oni by museli během několika málo měsíců dokázat stáhnout tu výrobu z Číny do Ameriky a začít s vnitřní produkcí zboží, ale to je něco nepředstavitelného v rámci té ekonomiky, to je prostě, to si nedovedu představit. A
jinak jsou úplně závislí na čínském zboží, na tom, co jim tam ta Čína dodává do té Ameriky, protože tam se jenom obchoduje, tam se jenom prodává, vyváží a žádná produkce tam není. To znamená, oni si můžou vyskakovat jenom tak vysoko, jak je Číňani pustí. Dobře, Míro, to byl docela... A to je chvíli, kdy... Jo, ještě, tak pokračuje ještě samozřejmě, ano. Ne, zeptej se. To je všechno, píšu na webu, tak tam si to lidi můžou přečít. Jasně, samozřejmě, že jo, ale přeci jenom, když je to takto naživo, tak je to takový příjemnější a můžou navíc reagovat lidé. To znamená, já musím připomenout, že telefon k nám do studia je 608 12 14 19. Já se divím teda, že dneska jdo nevolá, ale vlastně se ani nedivím, protože je to velmi zajímavý povídání s velmi zajímavými hosty. A další prostě teďko vemu zase zpět po pořadě paní Evu, která to určitě poslouchala všechno, to, co se tady jsme se bavili, nebo respektive, co jste říkali vy, jak teda Hani, tak ty, Míro. A možná, že k tomu bude chtít taky něco říci z tohoto pohledu, paní Evo. Chcete k tomu něco říci tady z toho, jak si takového toho politického, když to nazvu, pohledu. Máte o tom taky nějaký povědomí, nebo vás to vůbec nezajímá, tato politická stránka věci? Tak samozřejmě zajímá mě všechno. Doma taky sleduju televizi, když přijdu domů, tak je puštěná. A tam zrovna bych to moc tomu velkou relevanci nedával. No, ale vidíš. Není to o relevanci, ale spíš o tom, že mě spíš jako na tom rozčiluje ta panika, kterou oni způsobují, to, co už tady zaznělo. Že prostě politici a všichni tomu dávají neskutečnou váhu a přitom byly, jsou, budou různé, přicházely právě různé ty epidemie. A já jsem prostě přesvědčena o tom, že mnohem větší dopad na člověka má ten strach, než ten samotný virus. Jo? Takže když prostě vidím, jak pořád z toho dělají obrovskou věc a hlásí ty počty nemocných a co se všechno děje, když procházíme i jinýma nemocema, tak se tomu taková pozornost už nevěnuje. A já třeba z toho pohledu, co já dělám a tady si měřím a dívám se na lidi jinak a prostě posuzuju ten imunitní systém, tak má takovou vlastnost, že když třeba jako příklad vezmu, že imunitní systém má problém s nějakou bakterií, z nějakou důvodu se pořád prostě přemnožuje a on už neví, co s ní. Antibiotika nic nefunguje, tak zareaguje tím způsobem, že nechá schválně pomnožit třeba nějaký parazit, který tu bakterii zežere. A pak se buď poradí s tím parazitem, nebo neporadí. A samozřejmě potom nastává otázka, když neporadí, tak člověk lítá po doktorech a snaží se zbavit parazita a vůbec neví, že ho má kvůli bakterie. Jo? Takže je takový začarovaný kruh a těžko se z toho vylízá. A já prostě na ten koronavirus se dívám úplně stejně, akorát z pohledu celého systému, nejenom toho našeho těla, ale prostě celého tady vesmíru, planety, ať si to každý vezme po svém. Ale věřím, že prostě když planeta něčím strádá a má už toho dost, tak se prostě, když to nepochopí člověk, tak se postará sama. A ať ten virus přišel odkudkoliv, tak to, že se šíří a má nějaký dopad na lidi, tak si myslím, že je to hlavně z toho důvodu, že se prostě ta planeta potřebuje uklidnit a vyčistit. A to, že to, nám to není úplně vhod a způsobí to spousty škody jiné, tak na druhou stranu, když jsem viděla záběry prostě z vesmíru, jak se čistí vzduch, a čtu o tom, jak se prostě ryby vrací do řek, tak to jako mám radost, no, zase, že prostě všechno na tom zlém je dobré si najít i to dobré a není to prostě jenom černé nebo bílé. No. Takže vy máte pocit, nebo jste přesvědčena o tom, že to všechno nevzniklo z vůle nějaké skupiny globalistů nebo kohokoliv jiného, ale že to je věc planety, že planeta začala úřadovat, že už se na to nemůže takzvaně dívat? Je jenom tak. Já prostě věřím, že i pokud nějaká laboratoř něco takového vyvinula, tak to je z nějakého důvodu. Ano. Jakože to nahoru nevěřím. Věřím, že všechno má nějaký smysl, jenom my, když ho neznáme a nedokážeme ho vidět, tak to nazveme náhodou. Ano. Ale prostě všechno se děje z nějakého důvodu. Ano, takže a jak o tom mluvil Míra z toho politického hlediska,
to nějak jste s tím souhlasila, nebo to je pro vás novinka, nebo si myslíte, že to je utopie? Já se vás snažím tak trošku vyspovídat, abyste o sobě řekla víc o vašem smýšlení, protože to je víceméně velmi důležité. Jak smýšlejí lidé, ne co prezentují, ale jak smýšlejí, tak proto se vás tam, jak jste to tady bedlivě poslouchala, jsem viděl, tak by mi zajímalo, jestli k tomu máte nějaké výhrady, nebo jestli to je přesně to, že to tak berete, nebo jestli nějak jinak ještě. To mi zkuste povědět ještě o vás. Spoustu těch věcí jsem slyšela taky. Nehovím politici, abych to dokázala takhle pěkně prezentovat a povídat o tom. Já se na to opravdu spíš dívám z toho pohledu, že nechci prostě panikařit. Já si myslím, že já znám svůj imunitní systém, znám své obranné možnosti a já prostě věřím, že i kdybych se tím nakazila, tak prostě si prodělám slabší chřipku. A protože na to prostě... Na to mám. A když někdo je nemocný, tak to mě třeba trápí. Proto taky chodím venku s rouškou, ono už to funguje jako už psychická bariéra, ono to působí dobře na lidi. A jak se říká, prostě psychika dělá strašně moc. Stresové situace jsou pro lidi, můžou způsobit velké nemoci, jenom to, že jsou pod tím vlivem stresu. Takže pro mě je jenom důležité se chovat, tolerovat nařízení vlády. Prostě pokud řeknou, že máme nosit všichni roušku, tak jsem ráda, že na ulicích ty lidi s rouškou opravdu vidím a stane se výjimečně, že ji nikdo nemá. A dál už prostě do toho fakt nezasahuju a nedívám se. Řeším situaci, jaká je teď a zaměřuju se na to, jak můžu pomoct já. A pokud prostě člověk má strach a bojí se o své zdraví a neví, jak by to ustal, kdyby to tady přišlo, tak tuhle pomoc nabízím já a myslím si, že to je nejvíc, co můžu udělat. Každý má dělat to, na co stačí, co mu bylo dáno do vínku a já prostě politice jako nehovím a nesleduji radši moc. A věříte na nějaké takové symboly, to znamená pro někoho symbol rouška, náhubek takzvaný, ano, znamená, že se podřídil a že musí držet hubu takzvaně, když to řeknu úplně lidově, a krok, a to, že docílit, že to je takový symbol toho, aby lidi všichni přestali jakkoliv protestovat všechno a měli být s tím systémem, který říká, půjdete takto, teď jsme dokonce pro vás udělali ten výjimečný stav, nebo jak to nazvat, nebo ten stav nouze, tak budete přesně poslouchat to, co děláme a nasaďte si tu roušku, ten náhubek a budete držet hubu a krok. Pro někoho to znamená tento symbol a už jenom kvůli tomu to třeba nechce nosit. Rozumíte, co byste na to řekla tady to, na tom číslu? Je to možné, ale třeba lidi mi přijde, s kterýma se dostávám do styku, tak jsou za ty roušky strašně rádi, protože mají pocit jakési ochrany. A když vidím, že jim to dělá dobře, že se cítí prostě takhle bezpečnější, tak tu roušku si vezmu, i když to beru jenom jako psychickou bariéru. I když třeba zrovna nedávno, já jako, aby to nevypadalo, že se snažím proti tomu nějak být, to je každýho věc, ano, když to tak cítíte a to noste tu roušku velmi, já proti tomu nic nemám. Možná, že to skutečně pomůže. I když jsem chtěl říci, včera nebo převčírem v nemocnici na Bulovce, možná jste to slyšela v televizi, vrchní sestra řekla, že to je naprostý nesmysl, přidal se k ní i ředitel celý Bulovky, že to je pitomost, že ty roušky stejně ničemu nepomůžou, tak aby to nenosili, protože stejně nemají, aby dělali i bez toho. No a byl z toho ohromný poprask. Jo? Takže jak to vidíte tady z toho pohledu? Protože to jsou podle mě velký odborníci teda na té Bulovce, ten ředitel a vůbec tady tyto lidi. A přesto to řekli takhle. To se někomu možná nehodilo do krámu, nebo já nevím, myslíte si, že ty roušky skutečně pomáhají, nebo to je jenom takový psychologický efekt pro ty lidi? Já na to mám prostě názor jednoznačný a to je ten, že věřím, že prostě jakousi kapenkovou prostě kapenky nějakého přimluvení můžeme přivlat, nebo tak, nechce to člověk udělat, stane se, tak toto zadrží, ale ten vir je tak drobný, že prostě i tak může nakazit, takže opravdu bariéra fyzická to podle mě až tak účinná není, když přichází blízce do kontaktu, jo, ale co to pomáhá, tak je opravdu ten pocit těch lidí. Prostě psychicky mají pocit, že jsou chráněni a to je strašně důležité, protože když je člověk v klidu, tak se spíš ubrání. Jako stres, ten snižuje imunitní systém úplně neskutečně. Takže dřív takový psychologický, ale v pořádku, aby zase někdo z toho nevyvodil, že já jsem proti tomu, aby lidi nosili roušky. Já jsem dával takový různý důvod, proč je někdo nechce, a nebo proč tom vidí prostě něco úplně jiného, než to ve skutečnosti je. V okamžiku, když se na to koukáte, jako na
běžnou chřipku. Někdo, oni tomu někteří říkají, že jsme takový ty, jenom takový ty chřipečkáři, nebo tak, jo, že tomu, že takhle nás nazývají, ty, kteří tomu nedávají tu patřičnou teda jaksi vážnost tomu, tomu problému. Moment, já tu mám teďko telefon, tak já vezmu telefon a zeptáme se, nebo uvidíme, co nám tady na to řeknou, řekne posluchač. Takže hezký večer. Jste ve vysílání, prosím. Panda Krček, zdravím posluchače Radia Svobodný vysílač. Ano, hezký večer. Já jenom k těm rouškám. Mně tam napadá jedna věc a ono tam je hodně vidět, že vlastně kteří lidi poslouchají vlastně, co vydáte nařízení a není tak důležitý, jestli je funkční nebo ne, ale na rouškách uvidíte, jestli zafungovalo. Ano. Protože podíváte se kolem sebe a vidíte, ano, vydal jsem třeba nějaký nařízení, není důležitý, jestli funguje, jestli rouška zabrání třeba něčemu nebo ne, ale já to vidím, kolik lidí mě poslechlo. Na první pohled projdete se ven a vidíte, ano, 92% lidí má roušku, pořádku. Ano, to, co, i když já jsem vymyslel nesmysl, anebo i když já udělám nějaký zákon nebo něco takového, co není úplně na pořádném podkladu, tak ho můžu vypustit a můžu si ho dovolit z toho důvodu, protože vidím na okolí, že to půjde. Ano, zpětná vazba je taková, můžu přitvrdit, můžeme jít. Ano, přesně tak. Přesně. Přesně tak. To je jakoby, pro mě je rouška, která není respirátor, pro mě je rouška zpětná vazba. Ano. Pro mě je rouška zpětná vazba na to, že já si můžu, jak ty říkáš, Pavle, přitvrdit. Jo? Takže to je tady k tomu takový postřeh jenom. No, díky, taky zajímavý postřeh. Jo? Takže paní Evo, vidíte, že je to prostě mnoho pohledů a když posloucháte různé lidi, tak opravdu mají na to různé pohledy a teď, co je pravda a co se bude dít, to se uvidí. Já pořád říkám, dneska za této situace už se prostě něco stát musí. Ano, už se něco stát musí. Jde o to, aby jsme tu šanci, která přišla, aby jsme ji uchopili a aby jsme ji dotáhli do toho správného konce. A ne, abychom se zase nechali ukecat těma, kteří tu do dneška jaksi tomu vládli, velili, aby zase přišli a řekli, no tak vidíte, tak my jsme to teďko ukočírovali, tak jedeme dál ve starém režimu. To a to si myslím, že je špatně. Toto nesmíme připustit. Co myslíte, paní Jeviště, na závěr? Je to tak nebo ne? No a já tady s tím úplně souhlasím. Ano, výborně. Takže budeme pokračovat dál. Já tu samozřejmě mám hosta tady ještě ve studiu a tím je samozřejmě pana Hana Marie. Takže Hani, teď jsi na řadě ty jsi si sebou vzala takový obrázek, který chceš merma moc se ukázat. Ano, přesně. Já vám chci ukázat tenhle úžasný obraz. Nevím, jestli bude vidět nebo no, ne. No, ono to bude asi to, no dobře, no tak. Dobře. Na tom obrazu je Ježíš Kristus. Už jednou byl námi ukřižován. Prosím vás, je to přesně to, co potřebujeme dneska slyšet. Jestliže vyjdu ven bez roušky, okamžitě mě národ křižuje. Naprosto šílená věc. Jsem za to hrozně ráda, protože jsem si dokázala teprve teď uvědomit, co jsme dělali my všem těm kuřákům, když se vyvolal oficiální tlak na to, že se bude kouřit jenom tam, že na zastávkách se kouřit nebude, bla, bla, bla. Já už jenom čekám, kdy po tomhle přijde fajn, budeme dýchat jenom levou nosní dírkou a to jenom od 5 do 7 a posléze bude prostě další a další přitvrzování. Znovu říkám, viry byly, jsou, budou a může se stát, že opravdu 70 milionů dalších zase na něco zemře. Zvedněme hlavu, každý sám za sebe. Každý člověk má osobní odpovědnost. To, co říkala Eva, nebo to, co jsem říkala já na začátku, když jedu do cizí země, chovám se podle je.
A teď se ty normy skutečně budou stavět, nové. A ještě jsem chtěla říct, no, a protože na to nevidím, tak vám neřeknu nic, že jsem se zdívala, když ten náš kolega mluvil o ukazatelích finančních, že vlastně my jsme odsouhlasili, naše vláda teda, pokud vím, státní rozpočet se schodkem minus 40 miliard korun. Možná nemusím být na to ekonom, ale já doma takhle hospodařit nedokážu. Abych prostě počítala s tím, že nás budu neustále zadlužovat. Fakt se mi to nelíbí. A tomu, v lednu byl deficit, ani, ano. K tomu musím říci, to bylo ještě loňský rok, když nebylo ani zmínka o koronaviru. A nyní naopak jsou schopni připustit Jeden bilion korun, takže ne, to je, no, bilion, to je 20krát tolik, že? Víc než 20krát tolik a to jim problémy nedělá. Za prvé, kde se vzali, za druhé, v lednu byl deficit státní necelých 20, stále jdeme do hlubšího a hlubšího propadu, takže proto pravděpodobně ten problém s koronavirem. Tak máme tu další telefon, já ho vezmu do vysílání, hezký večer. Hezký večer, tady posluchač Roman, slyšíte mě? Ano, slyšíme se, dobře. Výborně, výborně. Já teda se nechci nějak vrátit zpátky, možu, ale já jsem si vás naložil až teďka, poslouchám to chvílinku. Tomu koronaviru teda ještě. Není tak dlouho, co pan profesor Pirk tak to nějak zlehčoval. A dneska jsem někde zaslechl, že byl na kongresu, zase část rodiny měl tam pět vnoučat. Tak nevím, co to je za kongres doktorů, když to má pět vnoučat. A dobře, to jako dobře, takže to bylo. A lyžovali v Rakousku a je v karanténě někde na nějaký chatě a úplně otočil. No a tak když takhle já už delší dobu poslouchám SVCF, tady kolem toho koronaviru, tak spousta lidí, který teda neznám, tak dneska říkají, no já hlavně, že největší panika je tady ta, že to není tak hrozný. Jsou ti lidi snad už všichni zaplaceni a i ten Pirk, nebo co teda? Že nevím, tři tady zpátky říkal, že hlavně nešli, a teďka jako všechno zvolává zpátky, že teda slib, že to, co říkal, že bude zpátky a teď všechny varuje, tak zase on vyhání toho ďábla z ty skřínky, nebo jak to teda bude, že jeden týden se bude bavit tak a druhý týden zase budeme tady prskat ďáble? Já nevím, oni ty lidi dost často pod tlakem té masáže, která tady přesně neustále je, tak velmi, velmi často tomu podlehnou a podlehají toho čím dál tím víc a víc lidí tomu podlehají. Pozor na to, jo, takže i tento člověk možná tomu mohl podlehnout. A to je největší problém s tím, že potom takovýto lidi právě jsou oslabení, tu imunitu mají oslabenou a právě těto lidé potom to většinou dostanou, jo, kteří tomu takto. Tak to, takže... Dobře, to já jsem, dobře, ne, to mi ti lidi, to je v pořádku. Mě zajímá ten profesor, který je tuším už v důchodě, nebo je před důchodem, to je fuk, jako, a něco řekne. A pak to jako úplně z druhé strany, pak to úplně jako demente, to není normálně. Podlehne tomu časem té mediální masáži, víte? To podlehneme všichni. V jeho věku? No, samozřejmě. Proč samozřejmě. Ne, to není problém? Vemte si, když promluví paní doktorka z hematologie, řekne svůj názor a druhý den musí zavřít ordinaci a je popotahovaná systémem. To už tady bylo a my jsme normální fyzičtí lidé a fakt se bojíme. Když potom na vás přijde někdo s velmi intenzivní, hrubou fyzickou silou, no tak sorry, jako doby husů a doby těchto našich úžasných bývalých předků, tak nevím, kdo z nás tu osobní statečnost si udrží na takovéhle míře. Já jsem také přes chvilenku prostě uvažovala, jestli mám jít sem na vysílání s rouškou či nikoliv, protože nebojím se. Skutečně se nebojím, protože žiju mezi nemocnými lidmi 35 let. Mám tam velmi těžké případy a zažila jsem si fyzicky spoustu zázraků takzvaných, které medicína prostě označila, došlo k zázračnému uzdravení. A tahle masáž, prostě přijížděla jsem do hlavního města
a viděla jsem prostě něco podobného, jako jsou sloupy na Sahaře, když přichází tornádo, tak prostě takhle zvířená energie okolo hlavního města prostě je. A minule to tu bylo takové s tlakem ve smyslu úzkosti, bolesti, trošku ponížení a dneska to bylo klid před bouří. To prostě ta energie se mění a dolehá to na nás, na všechny. Dobře, Haně, děkuju. Takže stačilo taková odpověď? No, dobrý. Tak fajn, díky. Naschle. No a samozřejmě my budeme si zase pokračovat v tom kolečku dál. Je tu ještě Míra. Míro, jsi ještě u prístroje? Jo, jsem ještě sem. No, krásný, tak paráda. Hele, já tu mám ještě jeden telefon, teda já ho vezmu v rychlosti, ale potom půjdeš ty do vysílání, jo? Tak jo, tak já beru ten telefon rovnou do vysílání, takže hezký odpoledne, večer, prosím stručně, abychom se dostali dál. Díky. Jste ve vysílání. Já jsem se chtěla zeptat, jaký je teda postup? Co radíte? Jaký je postup jako v tom vývoji, co máme dělat, nebo... Ano. Ano, já si myslím, že teď něco řekne Míra z určitého pohledu, Jaromír Schmidt, za chvíli něco třeba z toho medicínského nebo takového alternativního pohledu zase určitě řekne paní Eva, no a na závěr možná ještě paní Hana zase z jiného toho duchovního pohledu, takže počkejte si. My jsme to teď tak rozebírali a teď možná řekneme, jaký postupy by se měly asi dít, ale nakonec vždycky to je jenom na vás. Nikdo vám nechce nic znucovat, jo? Pozor na to, je to jenom na vás. To řekla velice hezky tady Anička, která říkala, rozhodla jsi se, že onemocníš? No tak onemocníš. Rozhodla jsi se, že ne? No tak neonemocníš. Jo? Tak, takhle to prostě je všechno. Pokud podlehnete tomu tlaku, že jakmile onemocníte, jakmile to na vás někdo prskne, jak to říkal Hamáček, já úplně jasně, no, když nebudete zodpovědný, nebudete nosit roušky, zakazíte někoho a on zemře. Úplně takhle jasně to řekl. Jasný sdělení. Onemocníš-li, umřeš. No, dovedete si představit, co to vytvoří v mysli lidí, který dál o tom nepřemýšlí tak hlouběji. Okamžitě. No, právě z toho důvodu jsem se ptala, no. Spíš jako co doporučovat a radit těm ostatním, nebo i vlastně starším lidem, protože to samozřejmě vnímám, jak to na ně působí. Jak říkám, důležité je uvědomit si, že to je na vás. Jestli se rozhodnete onemocnit, onemocníte. No, jestli se rozhodnete, že ne, neonemocníte. Je to celku jednoduchý, je to o té imunitě a tu imunitu právě posilujete tím vlastním přesvědčením, tou vlastní silou, tou vlastní energií. Jo? Takže z tohoto pohledu, když to takhle vezmete, tak nemá smysl řešit nic jiného. Ano? Ale bejt ohleduplnej, ano, samozřejmě nosit rušky, bejt ohleduplnej k těm, kteří to takto nemají nastavený, které nejsou tak silný, aby skutečně neonemocnili. Beru toto pohledu, to beru. Jo? Díky. No, k těm rouškám právě to bylo zase na druhou stranu krásný, jak se ukázala ta solidarita mezi lidmi, jak se začali pomáhat, teda musím dodat. No, pomáhat jako, že dělal jeden druhýmu roušky, jo, myslíte? Ano. No, tak... Dobře, řekněme, že to je solidarita, budiš. On, když je totiž společný nepřítel, víte, tak potom se dělá všechno. Ta společnost se skutečně potom vždycky semkne. Je-li společný nepřítel, a zvlášť když jde o život, a oni nám to tak tady předestřeli, že jde o život, tak potom to se ta společnost semkne, jako to bylo po roce 89 po revoluci, taky neskutečně semknutá společnost. Do té doby, než to zase pominulo a než to zase vzali do rukou ti, kteří to mají v rukou doteď. Ty to zase krásně rozeštvali a teď zase je třeba toho využít. Ale jak říkám, pozor na to, je třeba nevěřit už jim ani slovo. Jakmile to skončí, jakmile to zázračně skončí, tak už jim nevěřit ani slovo. Ano, už by tam tito lidé vůbec neměli být a společnost a lidé by měli uvažovat, ale úplně jinak. Ano, děkuji moc za váš telefonát. Naschledanou. A dáme slovo Mírovi. Míro, víš teda, co máš teď za úkol vysvětlit lidem, co by mělo přijít, jak by se měli chovat
a na co by si měli dát pozor? Já si s tím virem. Ano. Tak moje rada, co se týče toho viru, tak já bych to nepodceňoval. Na internetu je spousta rád, jak si posílit imunitu, jak si posílit takovéhle věci, takže na tom pracovat. Přesně to, co říkali tady ty moji předřečníci, je neprojektujte si strach. Což znamená, co se stane, když onemocním? Jo, zvládnu to, nezvládnu to, prostě o tom nepřemýšlejte. Když jste zdraví, tak jste zdraví, tečka. Dělejte něco pro to, abyste si posílili imunitu. Můžete, já jsem teďka viděl video, to říkám vždycky, pořád dokola, slivovice s medem, že to prej zabíjí dobře ty viry, tak si dávejte slivovici s medem. A neprojektujte si do své budoucnosti nemoc. Jestliže jste zdraví, tak jste zdraví, takže si to tam neprojektujte, nevytvářejte si v sobě strach, paniku, protože i když nic jiného, tak oslabujete tím strachem ten organismus. Strach je jedna z nejhorších emocí, protože jakoby, když máte strach, tak organismus na základě strachu tak si dělá jakoby zásoby. On začne stahovat všechny ty obranné látky a takový a připravuje se na to, co má přijít. A tím pádem vy nemáte dost energie v tom okamžiku, kdy ji potřebujete. Nemáte dost obranných látek, když je potřebujete v ten okamžik, když by padlo. Takže nic si neprojektujte do budoucnosti. Žijte tak, jak prostě na základě situace, v níž žijete. Jo, to bych řekl já. Co se týká, tady jsem mluvil o těch celebritách, což znamená takový ty hodně, hodně, zase je tam ta ruka. Takový ty, co jsou vidět hodně, no, co jsou vidět. A nejdu mě. Co se týká těch celebrit, tak to je přesně to, jak ten systém využijete. Tohle to je prominent a on onemocněl. Tále to je slavná osobnost, ona onemocněla, což znamená, a všichni na to vidí, jo. Když tady budete mít někoho, že jo, nějakou superstar, která onemocní, tak to vidí celý svět. To znamená, oni toho budou vždycky využívat, toho, že řeknou, tenhle ten onemocněl, tamhle ten onemocněl. A je jasný, že když někdo vystoupí jako otevřeně proti, pak jak ho donutit, aby to dementoval, to, co řekl, jo. Aby to stahnul, aby je to neohrožovalo v tom, co oni chtějí udělat. Jo. To, co oni chtějí podniknout. Ale to neznamená, vůbec to neznamená, že bych někomu říkal, podceňujte to, nebo nevěnujte tomu vůbec žádnou pozornost tomu viru. Posilujte si imunitu, dělejte si něco pro to zdraví. Co se týče, tak k tomu se vlastně můžu taky vyjádřit. Já prostě, když budete sledovat všechny ty kroky, ke kterým došlo během posledních událostí, během několika posledních týdnů, tak vidíte, že Amerika převezla obrovské množství vojáků do Evropy. Tady bylo docela, jakoby, no, kdo to tam je? Já nevím, někdo mi tam leze. A já ho budu muset nějak no. Asi, kdo to tam je? To je totiž, jako kdyby se někdo připojoval do vysílání. Ano, přesně tak, tady koukám, nějaká slečna, nebo dáma, nebo nějaká, ale to je zajímavý, se hezky připojí a zase zmizí. Tak nevím, jestli tam třeba nemá, to nepůjde. No nic, dobrý, jedem dál. Dobře, takže se vidím. Na to podívejte, že tady proběhlo začalo se připravovat nějaký obrovský masivní cvičení, které mělo proběhnout, mělo simulovat útok na Rusko. O několik dní později začíná v souvislosti s tímhletím vypukla nejdřív v Itálii. Můj osobní názor je, že i v té Číně, i v té Itálii to bylo uměle vypuštěné. Že proto se to tak v té Itálii rozšířilo bleskově, protože přivez, ale je to tam uměle rozšířený. Jo, to je ten následek toho umělého rozšíření. Nicméně, tady se připravovala nějaká obrovská akce a my víme, že Rusko volí vždycky asymetrické řešení, že Putin je geniální strateg. No a když viděl, co se tady jakoby chystá, tak udělal jednoduchou věc a počkal si do poslední chvíle, kdy jim podrazil nohy tím, že řekl, že odstupuje od smlouvy toho OPECu, že on už se toho účastnit nebude. Najednou
Ano, prosím. Amerika stahuje armádu, všechno se najednou naprosto obrací. Protože oni už nemají na to, aby se té Číně, Amerika už nemá na to, aby se té Číně a aby se tomu Rusku postavila, prostě už to není, nejde. A to se bude dít teď, to je obrovská otázka. A když se podíváte na naši vládu a na evropskou vládu a, nebo vládu Evropské unie, tak vidíte, že jim chybí noty. Oni neví, co mají dělat, oni neví, jak se mají chovat. Jako oni teď jim nikdo nic nenařizuje a ten zmatek, který tady všude vládne, to je proto, že jim nikdo neříká, co mají dělat a oni to neví. Protože všechny ty plány, které běžely, že se sem přesouvala americká armáda, že se všechno připravovalo na to, na nějakou obrovskou akci, tak ty všechny vzali za svý. A je to tím, že jim někdo podtrh nohy. Možná to mohla být domluva mezi Čínou a Ruskem, který si řekli, dobře, my to tady ukončíme, už prostě nás to nebaví, aby tady prostě někdo pořád rozbombardovával svět a podobné věci, protože Amerika vlastně tím, že napadala ty arabské státy, tak zvedala cenu ropy a díky tomu zvyšovala zisky a tak dále, to všichni znají, to snad to ani nemusíme vysvětlovat, jo. Protože vyvolávala tu paniku na trzích, takže jo, ty prodejci se báli, že nebude ropa, tak zvedli cenu. A protože to má nějakou setrvačnost, tak vždycky vydržela nějakou dobu na té vysoké hladině, pak zase někde zaútočili, zase napadli další stát a tak to jde pořád dokolička už několik let. Teďka najednou prostě řeklo Rusko, dobře, toho, to každý ví, že to Rusko až úplně přehnaně pečlivě dodržuje veškeré smlouvy. Mm-hmm. Haló? No, slyšíme se. Posloucháš mě, jo? Slyšíme. Jo. Že úplně až úplně s přehnanou pečlivostí dodržují veškeré dohody, které kdy uzavřeli. Oni nevypoví a neporuší žádnou dohodu. Jo. Putin to říká neustále dokola, transparentní jednání, prostě když někdo řekne, hele, vy zbrojíte víc, než byste měli, tak on řekne, přijďte sem okamžitě, pojďte se podívat, tady máme tohleto a tohleto. Ale ve chvíli, kdy už tu možnost má, jako to bylo teď, že dobíhá ta dohoda, toho OPECu, tak řekl, jak dost, končíme. Jo, dobře. Takže teď jsme se dostali k tomu, že teď jakoby začíná ten obrovský tlak toho východu, který bude přetlačovat ten západ prostě někam a spolu s tím se co je to zase to EB? Nevím, to tady právě pořád, já se to snažím nějak vyhodit a Nevím, co se takže dělá. Mluv, normálně mluv. Řekněme, že teď se otevírá obrovský prostor pro ten východ. Jak se toho ten východ chopí, co udělá Čína, co udělá Rusko, to ještě vůbec nikdo neví. To jsou kroky, které teprve přijdou, které teprve uvidíme, které nám budou nějakým prostřednictvím nějakých prostě sdělovacích prostředků oznámit nebo někoho, protože oni to prostě dají, na veřejnost musí, takže se to někde a někdy se to dozvíme, ale to není úplně tak až jasný, aby jsme mohli říct, jo, takhle to bude, přesně takhle to bude probíhat, to nikdo neví. Jo. Čína si vyřešila nějaký svý vnitřní problémy, Rusko se dostalo na koně tím, že získalo jakoby kontrolu nad tím tokem ropy, kterou ono prodává a tak dále a plynu samozřejmě a Amerika se ocitla v pasti, protože nemá na to a nebude mít dlouho na to, aby diktovala světu ty svý vlastně jakoby představy, jak se ten svět má chovat. Evropská unie selhala, to všichni vidíme, prostě pravá ruka netuší, co dělá levá, to je prostě jedna obrovská šaškárna, protože chvilku utečence nepřijímáme, chvilku utečence musíme přijímat, chvilku nebudeme dělat svou epidemii nic, za chviličku přiběhnou, musíme se bránit, musíme zavřít hranice. To je prostě obrovská komedie, protože ty lidi jsou naprosto nekompetentní. Ty lidi byli naučeni, že je někdo řídil. A někdo, kdo je řídí, tak teď neví, co má dělat v tuhle chvíli. Jo. My víme, že to byly nadnárodní koncerny, banky a tak dále. Ty tam diktovali těm lidem, kteří tam měli a nadspaný, který tam posadili si, tak ty diktovali těm papalášům tam, co mají říkat, jaký opatření mají přijímat. Jenomže teď se jim to hroutí pod rukama, protože padají měny, padá všechno, padají akcie, a burzy zavírají, protože se jim to tam propadá prostě neskutečným způsobem. A všichni víme, že krysa zahnaná do kouta zaútočí, takže bejte opatrnej na to, co říkám, kde říkám, ale sledovat ty informace, ten tok těchto informací. A ono se to
spojí s tím, že se možná začne otevírat ta naše východní duchovnost. Jakoby, jako to, co jsme měli kdysi dávno v minulosti, to je to, o čem budu psát někdy a píšu na tom svém webu. To bychom tady byli hrozně dlouho, ale že začneme navazovat na ty prakořeny, které jsme opustili, protože jsme k tomu byli donuceni, že ta naše historie byla, nebo minulost, ne historie, historii máme, ale minulost nemáme. Takže ta naše minulost byla vymazána úplně, jo. Takže možná se začne, aspoň teda třeba Putin se tváří tak, že by ty archivy otevřít chtěl. Papež v souvislosti, pokud vím, s touhletou šarádou, s tím koronavirem, protože se to mělo dotknout i jeho, tak se nechal sám osobně vyšetřit, dopředu se nechal vyšetřit a jakoby zkázal těm nevím komu, když on je sám jedním z nich, tak zkázal, že nechá odevřít archivy z druhé světové války, což by byl obrovský průser pro tu elitu, která nám teďka vládne, protože ty kořeny prostě těch bank, ten bankovní systém tam byl, nebo ty banky tam byly hodně, hodně angažovaný, což znamená Rothschildové, Rockefellerové a tyhle ty všichni tam byly hodně angažovaný. Takže z mýho pohledu sledovat jakoby události v tom světě, co se kolem nás děje, nepřikládat jakoby úplně každý v zprávě, jako prověřovat si zprávy, hledat, dokud prostě si to můžete ověřit až tak, abyste si byli naprosto jistí, že ta zpráva, že je fakt pravdivá, tak ji nedůvěřují. Takže si najdete 10 zdrojů od té zprávy, než abyste řekli, jo, teď se hodně začal vytahovat Orgonet a Fulford a tady ty, který už, já nevím, několik let říkají to samý a že se zatýká kabala a já nevím, tady len ty, a to se všude prostě začalo teďka najednou vrstvit. Všichni to opakujou, že kdo ví, co se ve světě děje, ale jakoby nic takového neprobíhá, ale ta čistka probíhá třeba v Číně, to víme. Jo, tam ty zprávy jsou o tamtu. Takže posílit si tu imunitu, pracovat na tom svým zdraví a já osobně bych doporučil chodit do přírody a dělat na zahradě, pokud můžete, pokud jste doma, máte zahradu, tak pracovat na zahradě, nějaký tyto ovoce, zelenina a tak dál a neprojektovat si strach a neprojektovat si tu nemoc do budoucnosti, že mě to zasáhne a že to zasáhne moje blízký. Prostě udělat takový opatření, abych měl čistý svědomí, protože to svědomí je hrozně důležité. Mimochodem, Míro, tam u vás právě teďko bydlíš na té Moravě, tak okolo toho Litovle, nebo kde to je, tak tam mají to totální uzavření a tam dokonce prý nesmí vylézt ani pracovat na zahradě, na své zahradě nesmí ven. Což je teda opravdu velmi zajímavé. Už jsem tady zase leze nějaký to, já nevím, jak je to možný, že jsem pořád leze. Že mi to tady... Já nevím, jo, já nevím tady o té Litově, já to nesleduju moc, ten koronavirus, protože mě to přijde jako dost velká fáma, jo. Jak no, říkám, jako, jo, tady je 520 lidí nemocných a jenomže to, ano, každá chřipková epidemie je mnohem horší, ale jenomže to zakázali i prostě vylejzat ven na zahrádku. Sice do práce můžou chodit, na panský to jo, ale doma na zahrádce dělat prý nesmí, bylo to řečeno. Takže to je taky velmi záležitost. A na závěr, Míro, ještě mi řekni jednu věc, pak už samozřejmě už tě nebudu víc otravovat, jestli tady s náma strávil dost dlouhou dobu, ani jsem to nečekal, děkuju moc za to předem. Jak teda by, až to jaksi pomine, tato záležitost, jo? Až ten virus jakoby zázrakem zmizí a ty globální elity zase začnou jaksi nabírat dech, protože už dostanou nějaký notičky nebo se z toho nějak zpamatujou, tak jak se zachovat proti nim? Protože si myslím, že to je zásadní záležitost. My tu teďko máme opravdu velkou šanci. Ano. A teď jde o to, aby jsme ji neztratili. Čili jak se zachovat v okamžiku, kdy zase začnou na nás útočit. Chci tím říci, že třeba možná vymyslí zázračnou vakcínu proti tomu, začnou nás očkovat a víš, jak je to s tím očkováním. A víš, že když to bude speciální vakcína, která bude vytvořená za tento účelem, kdo ví, za jakým účelem tom ještě, co tam všechno nebude v tom. A tak dále, a tak dále. No koukni se na to, tam se furt leze nějaká tadyhle. To snad není možné, jak je to možné, sám furt připojuje nějaká Italka nebo co.
Tak co si myslíš pořád, že jak se potom zachovat? Tohle to je třeba říct lidem, protože teď to nějak přežijou, jo? Ale co potom? Nepromarně tu šanci. Co udělat? To já to úplně přesně říct neumím. Jako tady se vy to vysíláte každou chvíli. Tady se prostě hledá osobnost, která by ty lidi sjednotila. Prostě my nemáme žádnou stranu, nemáme žádného politika, který by byl schopný něco na té politické scéně udělat. Lidi se můžou sjednotit, můžou tu vládu svrhnout, ale tím se nezmění. Nic nezmění. Jako. My potřebujeme někoho, nějakou sílu, nebo člověka dostat, nebo lidi do té vlády, který to mají v hlavě v pořádku. Jenom tak se to začne měnit. Ale pokud by nastalo to, že se stane něco ve světě a my si necháme tady ty naše celebrity, tu naší vládu, tak ty to budou dusit. Ty nepustí žádný změny, jako jo. Ty se budou snažit pořád udržet ty koryta a tak dále a tak dále. Takže ono se záleží na tom, jak daleko ta situace zajde. Pokud by se zhroutila třeba EU a pokud by jim odstříhli ty nitky, ty prameny, které oni jsou na ně přisátí a odkud jim tečou peníze, takže oni se o ty lidi v České republice vůbec nemusí starat, nemusí zajímat. To není můj cik, to je jaká Italka. Že oni se o našince vůbec nemusí zajímat. Pokud by o ty peníze přišli, tak se budou muset začít zajímat o ten národ a ty lidi by se něčeho domohli. Jo, pokud se budou muset opřít o našince, o svý vlastní lidi, tak pro ně něco budou muset začít dělat. Teď prostě je živý Evropská unie, jako jo, oni se vysmívají vlastním lidem, to vidíte všichni okolo. Takže jak se zachovat, já nemám úplně přesně návod. Já bych řekl, počkejte, až se něco jakoby ukáže, jo, z té situace, z toho, co se ve světě skutečně děje. A to je totiž to, co se nestane. Solidarita a podobné věci zmizí. Spolu s virusem a se vším tímhletím, tak to a každý si začne hrát na vlastní písečku. Takže kdyby jsme se takhle, jako jsme schopni se někdy sjednotit, všichni sjednotili, tak by se stalo to, že by jsme získali sílu něco změnit. Jenomže my ve chvíli, kdy epidemie pomine, tak se rozfragmentujeme, rozpadne se to a nezůstane z toho vůbec nic. A to jsem právě měl na mysli. Aby do té doby, teď máme ten prostor, ten čas na to, se sjednotit úplně na jiné myšlence, ano, úplně na jiné ideji, kterou tady říkáme už velmi dávno na Svobodném vysíleči. Ano, na této ideji se jak si sjednotit a pak ji použít. To si myslím, že to by bylo naprosto ideální. A hlavně tady se provádí masáž, když tady ty lidi, kteří tady mluví o tom, co je v životě důležitý, jaký ty hodnoty, tak ty jsou vždycky zesměšňovaný, jo? Ať už je to galérka a já nevím, ty pořád neustále říkají, tuto je důležitý, tuto je důležitý, ale tohle vám ukazuje, co skutečně důležitý je. Když jde o život, co skutečně je důležité. A kdyby si to lidi zapamatovali, tak by se to mohlo změnit, protože nic z toho, co oni vám nabízejí a co vám předhazují a co vám říkají, že je pro vás důležitý, důležitý není. Důležitý je to zdraví. Ty lidský životy, ty jsou to důležitý. Dobře, Míro. To jestli budeme mít někde dálnici, anebo jestli tady bude 90 tisíc montoven, to nikomu zdraví nepřidá. Jo. Ale oni se dneska tváří tak právě, to naše představenstvo, že jim jde právě o to zdraví těch lidí, ano, to vždycky dávají na první, ale je to prostě křivý, je to křivý jak prase průhledný. Ale zajímavý je, že na to nebyli ani trochu připravený, že, no, že rušily se nemocnice, krajský nebo jo, ty nemocnice, to se všechno rušilo, dávalo se to developerům, ty to rozprodávali a všichni byli šťastní, jak to tady krásně funguje, že tady bude stačit jedna nemocnice v kraji a že tady bude stačit jedna nemocnice na x tisíc lidí, protože stejně mají prázdný lůžka a najednou zjišťujeme, že oni na to nemají kapacity. A že se bojí toho, že onemocní moc lidí, protože by je museli nechat na ulici. No, je to kšeft, zdravotnictví. A možná, že spousta těch opatření, které přijímají, tak je strach z toho, co by se stalo, kdyby tady onemocnilo 5 000 lidí, protože oni by nevěděli, co s nimi mají dělat. Ano, nebo 10 000. Ano, je to kšeft. Oni by je museli nacpat na nádraží.
Nemají žádnou přípravu na to, protože je to kšeft, ano. Kdyby objednali něčeho moc, on se jedno zkazí, byl by průšvih a tak dál. To bylo výhodu, ta minulá společnost, že to prostě detektivně řídili a bylo to pořádku. Míro, já ti děkuji. Já ti děkuji za dnešní pořad. Velmi, velmi moc. Já myslím, že si toho řekl hodně. Děkuju, můžeš se odpojit, jestli chceš, jestli nechceš, vydrž. Jo. Je to na tobě. Ano, odpojím děkuji moc prozatím. Tak jo. Tak díky, ahoj, měj se krásně, děkuji ještě jednou. Tak. A já vezmu ještě do vysílání předtím ten telefon, který zajít dlouho čeká, než dám paní Evě prostor. Takže prosím, jste ve vysílání, hezký večer. Hezký večer, Petr Luf, tu telefonu. Ahoj Petře. Já bych taky krátce nějak vstoupil do toho. Reagoval bych na takovou tu otázku, co potom, až teda ten koronavirus jednou odejde, že jo, a nastane tady nějaká situace, poznamenaná tou infekcí nebo pandemií. A teď je otázka, co máme dělat, jak se máme zachovat. No, tato otázka svědčí o tom, že jsme nepochopili vůbec tu situaci. A to znamená zpětně, jak jsme se chovali v našem životě, ne celá společnost, protože kdyby jsme se chovali tak, jak bychom se měli chovat, tak by nedošlo k tomu, čemu dochází teď. Ano, jo? Přesně tak. To je ta otázka na tu odpověď na tu otázku. Mm-hmm. Měli jsme se chovat tak, aby nedošlo k tomu, co se teď děje. Mm-hmm. A tak bychom se měli chovat i v té situaci po tady tém zlomu toho koronaviru. A jinak jsem četl zajímavou takovou, jaksi, není to ani sci-fi, ani to není fake, ani je to docela logická úvaha, že ten vir nebyl stvořený uměle za účelem nějakého ovládnutí v zájmu nějakých korporací nebo já něco ještě nad tím. Ten virus zmutoval, a teď je nebezpečný, ale virus, který zmutuje, mutuje na základě něčeho. A to něco je, to je už, teď se dostáváme do jaksi oblasti země, energií země a tak dále, protože země, to je obrana tohleto. To je obrana proti tomu, co jsme tady na té zeměkouli dopustili my lidi, aby se stalo. To samé něco podobného přirovnám k autoimunitním chorobám civilizačním, jako je cukrovka, celiakie, já nevím, další nemoci. Alergie. Rakovina. V podstatě rakovina. Ano. Protože to je obrana a takový velký vykřičník zdvižený prst toho organismu, aby ten člověk přestal se ničit uměle všemi možnými prostředky. A je známo, že když člověk změní styl života ve prospěch toho organismu, to znamená, že se nebude zatěžovat nereálnýma věcma, které si dokonce může i vykonstruovat, ale to nepopírám, že jsou vlivy z té společnosti na člověka, který ho ničí, ale je možný se těm vlivům trošku vyhnout, když to řeknu jednoduše. Dobře, takže jo, to, že je to něco podobného, jako se vlastně ten organismus sám sebe ničí, to je autoimunitní choroba, ale je to jenom tím, že ten člověk si to způsobil sám v podstatě, nebo i lidstvo jako takový. Takže tady je možno hledat tu odpověď na tu otázku, co poté, až něco nastane po tom koronaviru. Nevím, jestli mi lidi pochopili, ale takhle jsem zauvažoval krátce a tím končím a budu poslouchat. Může se na to někdo reagovat? Ano, tak jo, výborně, děkuju moc, ahoj, taky se mi krásně. No a přichází opět prostor tady pro, ježiš, teď mi to tady úplně, tam mi někdo furt do toho neskutečně leze, já nevím, kdo to je, co to tam dělá, tadyhle to. Já nevím, jestli to tam vidíte, paní Jevo, taky, ale kde se tam furt bere, ta vetřelkyně nějaká. Nic, já tady nemám teď obrázek od vás, to je zajímavý teda.
No nic, povídejte. Teď máte prostor, vy zeptáme se teda, jak vy byste to cítila, jakmile to odezní, co s tím, co byste poradila. A ještě musím pro posluchače a diváky sdělit, že vy jste ta, která se zabývá tou biorezonancí, jste z Opavy a že jste říkala, že jste ochotná někomu taky pomoct, kdo by měl zájem. Je to tak nebo není? Máte na to nějaké ty přístroje a vlastně i ty své schopnosti. Tak řekněte, jak vy byste si představovala, že by se s tím mělo teďko teda bojovat, i když já to nemám rád s něčím bojovat, já si myslím, že to není správně, ale budiš, je to tak zaběhlý takový slovo. Jakým způsobem to děláte vy, jak pomáháte lidem, aby případně, když by někdo byl v situaci, že by propad té zoufalosti díky těm médiím, tak by se mohl na vás obrátit. Možná, že klidně můžete říct i kam se má obrátit, já s tím nemám problém. Tak já bych prvé řadě chtěla říct, že to, co je teďka strašně důležité, je, aby lidi se byli v klidu, aby nepodléhali té panice. Protože když budou klidní, tak budou mít v pořádku jak imunitní systém, tak budou psychicky na tom lépe a potom prostě ten život se potom utváří jinak. Já myslím, že totiž to, na co myslíme, tak to se nám potom děje, že si vlastně přitahujeme ty myšlenky a když budeme myslet na nemoci, tak budeme nemocní. A když budeme myslet na zdraví a to, co nám přináší zdraví, což třeba není jenom ta zdravá strava, o které jsme se bavili, jsou to i pohyb, je to prostě odpočinek, pozitivní myšlení a všechno tady to dohromady nám přináší tu radost, štěstí a prostě zdravý životní styl, je, bez toho se neobejdeme. A tady ta doba přináší lidem strašně jako, prostě mají pocit depresivní, mají stres, necítí se dobře, takže já se vlastně snažím jim pomáhat uklidnit je. A to je vlastně celé, co se teďka snažím, co ten koronavirus začal, aby se ti lidi co nejdřív uklidnili, protože si myslím, že čím dříve se uklidníme, tím to dřív odezní, bude nám lépe, budeme se cítit fajn a docílíme toho jenom tím, že budeme v klidu. Takže když těm lidem dokážu říct, že mají právě třeba ten imunitní systém v pořádku nebo jakým způsobem ho do toho pořádku dát, tak potom se zvetí a prostě nebudou stresovat a nebudou na sebe nechávat působit všechna ta média. Takže když mám říct, co teďka pro to dělám, tak se snažím lidi uklidnit a pomoct jim najít cestu k tomu, aby nemuseli z toho koronaviru mít strach. Oni ty média, ty mainstreamy především, když se snažíte lidi uklidnit, tak oni říkají, že to bagatelizujete, že to je velmi nebezpečný pro ty lidi. Tak jak to vidíte vy? Já to ale jako nezlehčuju. Já nikomu neříkám, že to je obyčejná chřipka. Protože obyčejná není. Je to velice infekční, šíří se to velice rychle. Lidi s porušenou imunitou nebo nějakým způsobem nemocní, tak to pro ně může být opravdu velice nebezpečné. Takže být na pozoru je v pořádku, ale nemyslím si zase, že by měl takhle z toho bláznit každý. Že člověk by sám si měl uvědomit, jak na tom je, jestli je prostě nemocný, jestli se léčí z něčeho, tak bych radši zůstala doma a bych jako radši se tomu vyhla, teda nechytím ten koronavirus. Ale člověk, který je zdravý a je v pořádku, tak si myslím, že se absolutně nemá čeho bát, protože kdyby ho to nevím, že potkalo, tak to opravdu projde jako ta běžná chřipka. Jo, že prostě já se toho třeba nebojím. Já mám prostě pocit, že kdybych se s tím potkala, tak to prostě zvládnu a snažím se vysvětlit i dalším lidem, kteří, když vidím, že ten systém v pořádku mají a že ta imunita jim funguje nebo proto něco dělají nebo začnou dělat, tak je to prostě strašně důležité a potom můžou být v klidu, no. Ano, to já si myslím taky, ale mnoho lidí mi právě už napadalo, že to zlehčuje. Jak to, že se toho nebojíš? Když ty tím ostatním lidem dáváš prostě takový návod, aby se taky aby na všechno kašlali, aby ty naše opatření nebrali vážně a podobně. Jak to, že se nebojíš? Co si to dovoluješ se nebát? Ano, pomalu takto ty lidi někteří útočí, ale já si myslím, že právě, jak stejně jako to říkáte vy, že je to opravdu o tom strachu. Ten strach, to je největší ovládací mechanismus, kterým jsou schopni sugerovat lidem naprosto všechno a nejenom ten koronavirus, ale ještě mnohem a mnohem horší věci a ty, který skutečně zabíjí ten strach a podobné věci, to je neskutečný. Tak se říká, že lidi úplně strnou strachy, že jo, skoprní strachy, jak se říká, a to je kolikrát totální šok, totální sevření organismu, který může samozřejmě jaksi
vyústit až fakt náhlou smrt. Je to tak? Jo, já tomu věřím. Jsou lidi, kteří zešedivili, že jo, ze strachu. No, úplně z ničeho nic najednou. No, a to není taky samo sebou, že? To není náhodou. Takže dobře, paní Evo, chcete říct teda, na koho se můžou obrátit nějakou tu vaše pracoviště, nebo jak to nazvat? Určitě každého ráda přivítám. Působím v Opavě na Dolním náměstí. Najdou mě na stránky, mám webové www.sikorka.eu a tam se můžou všechno dočíst, jak to funguje, co se děje, k čemu to je, kdy tady jsem, kam mají volat, všechno tam najdou. Takže www.sikorka.eu. EU. Dobře, tak fajn. Děkuju, zatím vám také, můžete počkat samozřejmě. Máme ještě posledních pár minut a to musíme dát slovo ještě paní nebo Hanice. Hani, prosím tě, máš ještě tři minuty, řekněme, ještě na to, aby si mohla ještě říct něco ty na toto téma, co dál. Hodně rychle, co dál? Solidaritu. Jenom solidární svět může být spravedlivý a žít v míru. Podporujme se, ono to samo vyplyne, protože se ozvali lidi, začali pracovat bez jakéhokoliv nařízení a tak to bude fungovat dál. Další soucit. Mějme jeden s druhým soucit, protože ne každý má tolik informací jako ten druhý. Každý jsme tu kvůli svému nějakému poslání nebo kvůli svému úkolu. A já se mohu učit od druhého a on se může učit ode mě a všichni se můžeme učit od všech a je nás tady 10 milionů, takže rozhodně to správné řešení najdeme a bez vize nemůžeme vést národ ani lidi. Žádný člověk, vlastně, když není člověk, není problém. To jsou věci, které jsme už slýchávali. A víte dobře, že už za Stalina bylo řečeno, že když zemře jedinec nebo jednotlivec, je to tragédie. Když zemře milion lidí, je to statistika. Takže takhle prosím vás ne. Znovu apeluju, vlast znamená, a máme to předurčeno, víra, láska, síla a trpělivost. A národ, v národu máme, národ se rodí z vnitřní povahy rodu, rodiny. Takže rodina je nejdůležitější a tahle čas nám připomíná, aby jsme se soustředili na hezký vztahy v rodině, aby jsme jeden druhému pomáhali. Tedy z vlasti, z toho, co je nám vlastní, národ v sobě soustředí vše, co vlast zrodila. Z vibrací mateřské řeči se rodí inteligence a tak se tvoří duše národa. Použila jsem citát z roku 1832, 150 let starý, který dneska má stejnou platnost. A poslední větičku taky raději zacituji, protože mám opravdu poslední vteřinu, tak ať to nepokazím. Mezi Čechy, domov můj, to je naše národní hymna a opravdu mezi námi si budují nový domov mnozí, kteří tu nalezají novou rajskou vlast, zemi zaslíbenou. Ale pozor, ne svůj národ. A ve své podstatě jsou k nám ve vztahu kukaček. Mezi Čechy, ale ne z Čechy a pro Čechy. Takže na to nezapomeňte, až se bude hodnotit, co vlastně se teď děje. Buďte na sebe laskaví, ohleduplní a těm, co mají strach, vysvětlujte. A nebo prostě mlčte, žijte po svým a buďte jim příkladem. Mějte se moc hezky, děkujeme, Pavle. Já taky moc děkuju, jak tobě, Haně, tak paní Evě, která byla určitě taky velkým přínosem, pro ní to byla premiéra. Jak se vám líbilo dneska, paní Evo, vysílání? No, já moc děkuji za pozvání, je to příjemná zkušenost, zase něco nového, děkuju. Takže nebránila byste se třeba ještě někdy jindy zase takovémto pořadu vystoupit třeba i ve větším rozsahu? Ne, určitě ne. Tak každou příležitost beru, že se má brát všemi deseti. Takže tak, to jsem moc rád. Já vám přeju, aby se vám tam ty lidi hlásili, protože věřím, že tato metoda, kterou vy provozujete, ta biorezonance, že určitě je dost účinná a že lidi, kteří tomu věří, nejenom, že tomu věří, ale prostě, kteří chtějí pomoct nebo nějakým způsobem nejsou schopni si pomoct sami, nejsou dost silní, tak ať se na vás obrátí. Řekněte prosím ještě jednou ty vaše stránky a tím to ukončíme.
Je to sikorka.eu a já se s vámi teda loučím a děkuji ještě jednou za pozvání. Ano, Haně, já se loučím s tebou taktéž. Tady, ty jsi tady u mě. Jo, já taky. Ano. Já a ještě jsem... nezapomeňte, dříve nešli kýchneš pšík před ústa dej kapesník, to jsme měli my v dětství na... Už tenkrát. A na pravítkách. Má to platnost i dneska. Ano, má to platnost i dneska. Tak, moc děkuju všem, kteří tady byli, i Mírovi Šmitovi, který už tady, víte se moc krásně a věříme, že společným úsilím, společnou vírou v to, že to zvládneme, takže opravdu tím projdou všichni ty, kteří nepropadnou té neskutečné masírce, která se děje v České televizi a vůbec ve všech mainstreamových médiích, takže díky tomu, že to nepropadneme, takže to zvládneme velmi dobře a hlavně až to odezní. Neskákejte už jim tím, kteří to způsobili, tuto paniku, kterou nadále způsobují, neposlouchejte je už. Nevěřte jim ani slovo a snažte se uvažovat už v těch nových intencích, který teď právě všichni prožíváte. Takže mějte se krásně a hezkou dobrou noc. Poslouchejte dál Svobodný vysílač. Připojujeme na další studio Svobodného vysílače. Naschledanou. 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 Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.